Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u další lekce intenzivního kurzu češtiny. Zdraví vás Jana z ilearnczech.com a dnes se spolu podíváme na slova povídat nebo povídat si, popovídat si a vyprávět. Takže začneme slovem povídat bez si. Prostě povídat. Co to znamená a jak to můžeme používat? Takže slovo povídat je vlastně synonymum ke slovu říkat. Je to slovo imperfektivní, to znamená, že má 3 časy. Povídal jsem, povídám, budu povídat. Jak se používá? Takže stejně jako říkat, obvykle používáme u slova povídat informaci komu něco povídáme a potom může být buď co, a nebo o čem. To znamená, je tam nějaké slovo v akuzativu a nebo je tam o plus lokativ. Může to být i kombinované. No, stejně jako u slova říkat, může být taky vedlejší věta. Tak nějaký příklad, co můžete povídat, takže můžete povídat stejně jako u slova říkat, nějakou pohádku nebo pohádky. Můžete povídat vtipy, můžete povídat historky, anekdoty a tak dále. Ale může to být taky slovo jako to nebo všechno a tak dále. Například povídal nám zajímavé věci. To slovo povídat se používá trochu více v mluvené češtině. Slovo vyprávět se naopak používá trochu více v psané češtině. To znamená, to je více hovorové a vyprávět je více takové formální. Ale slovo říkat se používá ze všech 3 slov plus minus synonym nejvíc. I v mluvené, i v psané češtině. Takže například povídal nebo povídala mi o své nové práci. To je příklad lokativu. A nebo povídali jim, že už to mají hotové. Tak, to jako základní informace o slově povídat stačí. A další máme tedy variantu povídat si. Tak, povídat si znamená jako mluvit, jako bavit se. To znamená, že to používáme jinak než samotné povídat. Takže říkáme povídat si s kým, říkáme povídat si o čem
ale povídat si taky může být prostě samostatné, bez další informace. Tak pár příkladů. Seděly ženy, tak Y, v křesle a povídali si. Nemusí tam být nic dalšího. Nebo povídala jsem si se sousedkou. A povídali jsme si o počasí, o práci, o dětech a podobně. Takže s kým, o čem a nebo prostě. To povídat obvykle musí mít nějakou další informaci. Není to jen tak samostatné. No a teď popovídat si. Sloveso popovídat si je perfektivní, to znamená má jenom minulý nebo budoucí čas. Popovídali jsme si, popovídáme si. Takže stejně jako povídat si, je tam varianta s kým, o čem, no a často můžete taky přidat informaci jak. Takže to je instrumentál, lokativ a adverbium. No, co znamená popovídat si? To znamená jako promluvit si nebo pobavit se. A obvykle to znamená, že to bylo zajímavé. Nebo bylo nebo bude to zajímavé. S chutí. Například o víkendu jsem si hezky popovídala se sestrou. Takže jak jsem si popovídala hezky a s kým jsem si popovídala se sestrou. A nebo věřím, že si o tom spolu příjemně popovídáme. To je budoucí čas. Takže o čem? O tom. Nebo o čem? Ne. Nebo skvěle jsme si popovídali o fotbalu. Například o nějakém společném tématu, o společném zájmu. No a teď nám ještě zůstalo slovo vyprávět. Slovo vyprávět se obvykle používá, když o něčem mluvíte dlouho.
Existuje ještě jedna varianta, jedna forma, která je velmi podobná, a to je vypravovat. Takže vyprávím, vypravuju. Můžete slyšet nebo vidět dvě formy. Ale obvykle lidé používají formu vyprávět. Ve více než 90% v psané češtině, v mluvené češtině se trochu více používá slovo vypravovat, ale podle korpusu to bylo jenom asi 14%. Navíc slovo vypravovat může mít ještě jiný význam, ale to teď nebudeme řešit. Takže vyprávět jsem řekla, že je synonymum ke slovu říkat nebo povídat, ale že je trochu formálnější než povídat a že se používá méně než slovo říkat. Vyprávět se obvykle používá, když říkáte, jak jsem řekla, něco delšího a obvykle to říkáte chronologicky. To znamená, jak to bylo postupně v čase. Takže vyprávíte komu a vyprávíte co, nebo vyprávíte o čem, anebo může být vedlejší věta. Obvykle bude po ní že, ale mohlo by být taky jak, anebo například co a možná ještě něco dalšího. Takže jako už to bylo v předešlých variantách, vyprávět co, to je akuzativ, vyprávět o čem, nebo vlastně jsem zapomněla, může být taky o kom, to je lokativ, anebo vedlejší věta. Tak zase pár příkladů. Takže dědeček vyprávěl vnukovi o svém dětství. To znamená o tom, jaké to bylo, když byl malý, když byl dítě. Nebo učitelka vyprávěla žákům o Krištofu Kolombovi. Teď jsem tu trochu popletla, to je oboje příklad toho druhého. Takže vyprávět komu, vnukovi nebo žákům o kom, o Krištofu Kolumbovi. Česky vlastně říkáme Kolumbus, takže Kolumbovi. A ještě vyprávět co. Takže co můžete vyprávět? Tak, můžete vyprávět pohádku, můžete vyprávět vtip nebo anekdotu, můžete vyprávět nějakou historku,
můžete vyprávět příběh. To je jako nějaká historka, co se stalo. Tak a ještě nějakou vedlejší větu. Takže vedlejší věta, která má že. Tak kamarád nám vyprávěl, že dostal nový počítač. Někdy to slovo vyprávět může znamenat jakože něčemu nevěříte. Že to je trochu jako pohádka, to, co ten člověk říká. Tak, cestovatel vyprávěl publiku, to slovo už jsme měli, to jsou lidé, kteří poslouchají, jak se ztratil v džungli. A nebo maminka vyprávěla dětem, co všechno musela dělat, když byla malá. Tak. Určitě existují ještě další fráze, ve kterých můžete vidět nebo používat slovo vyprávět, ale tohle nám stačí. Tak doufám, že to pro vás bylo užitečné, že vám to pomohlo těm slovům rozumět. A to už bude stačit z lekce 18. To už jsou všechna slovesa s lokativem, o kterých jsem teď chtěla mluvit. A v dalším videu už začneme lekci 19 v učebnici Česky krok za krokem 1 a konkrétně se podíváme na imperativ, neboli rozkazovací způsob. Takže se máte na co těšit a nezapomeňte, jestli se vám tohle video líbilo, prosím dejte like, sdílejte, přihlaste se k odběru na mém kanálu a budu moc ráda, když se stanete taky mými patrony na Patreonu nebo mi dáte super thanks tady dole pod videem. A jinak vám přeju krásný den a nashledanou.